Velká premiéra nové moderátorské dvojice televize Prima Gabriely Kratochvílové a Romana Šebrleho se rychle blíží. Oba poctivě pilují za moderátorským stolem poslední detaily před velkou generálkou. Ve čtvrtek budou moderovat večírek nového seriálu Svatby v Benátkách, kde nemůžou být oblečeni jinak než ve svatební. Ano. A my jsme na Gábině prstu objevili prsten, který se nápadně podobá tomu zásnubnímu. Víme, že ho dostala od svého přítele. Tak jak to teda je? Nechci si ho zkusit? Zatímco hodiny strávené ve svatebním salonu jsou snem každé dívky, většina mužů by se zkušebním kabinkám radši velkým obloukem vyhnula. Já si s tou modou zatím nějak zvlášť úplně netykám, protože přeci jenom ten sport bral hodně času a člověk byl unavený, takže se snažil spíš někde relaxovat, než někde nakupovat. Šatičky se mi líbí opravdu velmi, jednak jsou jedny krásnější než druhý a jednak jako každá správná ženská, která ještě nikdy doopravdy na sebe neoblíkla, si to užívám. Gabriela Kratochvílová na svou svatbu snou teprve čeká. To Roman Šebrle měl svůj den D už před 14 lety. Na vlastní svatbu vzpomínám samozřejmě hodně rád. To byl dlouhý mejdan. Mě teď bylo tak trošku předurčeno na svatbě mé sestry, když jsem chytla její kytici svatební, že bych se měla do roka a do dne vdávat, ale já myslím, že to ještě v nedohlednu, že ještě jsem nebyla ani požádána o ruku a že na to mám ještě čas. Gabriela sice tvrdí, že o ruku ještě požádána nebyla, ale na prsteníčku nosí prsten od svého přítele Filipa, nápadně připomínající zásnubní. Já nosím prstínek, který mi byl dán se slovy, že mě partner žádal, aby mě mohl jednou požádat. On je takový romantik, takže jsem mu svolila, aby mě mohl jednou požádat. Ve čtvrtek nebude ale ve svatebním poboku svého možná nastávajícího manžela, ale nového kolegy Romana. Tam můžeme improvizovat, což mě je takový trošku bližší a vlastnější. Nikdy se začít musí, já myslím, že to bude krásná příležitost, kdy začít a ve svatebních šatech, já myslím, že už to lepší být nemůže. Teď už víte, jak budou Gábina s Romanem vypadat při své moderátorské premiéře na večírku nového seriálu Svatby v Benátkách. No a jak jim to společně šlo, se dozvíte kde jinde než u nás ve VIP zprávách. Andrea Košťálová, Prima FTV.